Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když se ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Mám jít na kily, nebo mám jít jistotu? Asi půjdu klasiku svety, I guess. Asi jo. Klasičku si dáme. Ok. Holy shit, tady je docela dost lidí, vtf. Nice, tady jsou dvě bandáže, nádhera. Kam na to, že to bylo na začátku, je tady kurva hodně lidí teda. Nice, jsem rád, že mě prostřelí. Prosím, tak nádhera. Holy shit. Ok, GG. Tak to byl docela zajímavý klač. Nice, no. Tu. Kolik padá lidí? Jeden, dva, tři možná, čtyři. Potřebuji sám na hotel, jako jestli zase nějaký retard za mnou přistane na hotel, tak to rovno můžu líhnout. Jajc! Mě jde pušovat, jo. Ne tady dolála. Nádhera, no. Jsem rád, že mě dal za 360. No můžu to hodit, kámo, to co je ty boogie bomby jeblí? Nádhera. Ok, good shit, kámo. To co je ale ta boogie bomba? To je jako, že je prosím novej bang, nebo to co bylo? Pušuje mě další bez shieldů, nevadí. Nejde mi to hodit zase? Ok, nice. Holy shit. Jsou zvědavý, kámo, mám novou sensku. Odo jsem si zvětšil sensku, takže jako... Snad to budu hitovat ty šoty s tou brokovnicí, no. Uvidíme. Ok, teď to jako nebudu lhát, ty boogie bomby mě sejmily, prdel, no, co si budem. Je to OP. Spotřebuji hodit ty splashe, kámo, počkáš? Já jsem zapomněl, že nemám čáčku. Má ten aim nic moc. Kam to je strašně nezvyk, já nemůžu hrát s čáčkou. Já prostě teď tu pampu držím, to je úplně na hovno. Ok, tenhle tej pěkně málem zabil, ani neví jak. Chci dávat bacha, nebo mě snipne ještě. To ti docela vyšlo, kámo. Je na hit, nádhera. To jako mělo znamenat, co tohle? To jako chtěl zapalit campfire předtím, než chcítne. Tak už je mě další, samozřejmě. S tím bychom se snad měli poradit. Podíváme to tak hlásit. Tak neuděláme. OK. Myslel jsem, že tohle mi vyjde. Prej ne. Mám dvě FPS, je mi líto, nemůžu stavět. Já mám zaboxoval vyloženě, aha. Nice, další tapek, bohužel. Je mi líto. Můžeš prosím umřít, můj aim je fakt hrozný. Nevím, kde je. Dochází mi matro.
Kamo, kde je? Tady je, kurva. Jsem rád, že tam jde stavět. Já nemám matro, kámo, já nevím, kam ty stavíš. Objasni mě tohle situaci. Jsem dead. Nemám matro, kámo, nestavíš, prosím. Nechal jsem mu 3 hápka. A zase chcítnu. Kolik sem padá lidí. Kamu, proč sem padá tolik lidí do svety? Jako v čem je svety jak speciální? Najednou jsem dřív, kámo, nikdo nepadal. A... nice. Typek sem stejně prostě spadne. Proč, kámo, tohle lidi dělají? Proč lidi padají na barák, když vidí, že tam jsem? Proč bys, kámo, dělal 50-50? Teďka to je jenom o tom, kdo najde lepší loot. Třeba i tenhle fight bude o tom, kdo bude mít lepší loot. Já jsem měl zatím všechny chesty. Nice, shieldy. Mám broku. Mám shieldy. Snad nebude mít lepší loot. To už by mě asi jeblo, kdyby měl lepší loot než tohle. Jsem rád, že mě samozřejmě padnou minička potom. Ale buďme rádi, že máme shieldy, jo. Jako. OK. To bylo takzvaně quick bullet. Ještě někdo sem chce jít? Ještě někdo mi chce padnout na ten hotel, kámo? Někdo padá tady na zahradu. Myslím. A je dost možný, že ten jeden týpek, co tam padal, to pošel. Nevím, kámo, ty lidi u té hry nepřemýšlí, mě přijde. Jako je fakt hezký, jo, že sem padáte. Ale... nevím, no. A unlucky tapek, nenašel shieldy. To bych byl asi hodně nasranej, no jako. On se mě reálně bojí, jakože no. OK, tak to byl hodně zajímavý laser. Nevadí, GG. Au, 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 proč jsem dostal do boku? Já se nesílám healovat. Tohle se mi nelíbí vůbec. A tohle se mi už líbí, ale... OK, 50, tak to je fér, hezky. OK, já si, aha, já mám ještě 2 boogie bomby. Jsem se nevšiml. Jsem zapomněl. Jsem měl 4 vlastně. Nevadí, já jsem dal 50 na zpátek. Oba jsme se vydílovali. Co tady plánuje za edit course na mě? Nice try, bro. Jsi docela fucked up. Tak tam fakt nejdu. Ježiš, bro. GG. Nevím proč, přišlo mě, že jsem tady někoho viděl v té popelnice. Jsem se otočil jak retard. Ale si nechám ty druhý bomby brát a ty si teda extrémně nenápadný, ale se ti musí nechat. Bráško, ty jsi byl neviditelný, bych řekl, v podstatě. A moje kár se drosekala totálně na hovno, ale... pojď. Tak, to se nád nějak vyjedu, no, akorát to bude chvilku trvat. Okej. Level fighti, prosím. No, to byl největší chill v mojí historii na... oh shit, ok, jenom nemluvit. Bylo dobrý. Ta větší senska, holy shit.
Na to ležit můžu za chvilku. Mám bounce pady, takže teoreticky ale můžu fightit. Já jdu na něj. Jakmile se skočí z high groundu, insta beru. No, mě zmiznul na sekundu. A co je za týka, kámo? To je moje playstyle. Okej, okay, nice pre-fire. Tenhle typek nebyl špatný. Action, nebudu lhát. Typek byl docela dobrý. Bohužel jsem byl o trošku lepší. Stál dobrý pre-fire. Tak to bylo hodně těsný. A pořád nevím, jestli je tady sám nebo s někým, kámo. Asi sám teda. Když snipí mě, I guess. Ne. Neresetuje mi to, unlucky.